Naše první záběry jsou z Polska, kde boxovalo celkem 5 vsetínských zástupců. Martin Strbačka v kategorii do 69 kg v červeném vypadl hned v prvním kole kvůli zranění oka. Ve stejné kategorii bojoval také Tomáš Čierňava, který ukázal krásný souboj s polským soupeřem, ovšem 10 vteřin před koncem dostal zásah na oko a kvůli zranění musel rovněž skončit. Lukáš Příhoda ve váze do 75 kg nastoupil ke svému teprve druhému zápasu v kariéře. V prvním kole se mu moc nevedlo, po domluvě trenéra ovšem zlepšil svůj výkon a zápas nakonec vyhrál a postoupil do finále. Za kadety Marek Sábl v kategorii do 63 kg šel proti soupeři z Holandska, ovšem v posledním kole mu odešla fyzička a tak se musel spokojit s druhým místem. V juniorech do 69 kg bojoval Petr Mládek, ten ovšem narazil na zkušenějšího a lépe připraveného borce z Německa a zápas prohrál RSC. Lukáš Příhoda, který v seniorech do 75 kg postoupil do semifinále, sice ukázal dobrý výkon, ale na zlatou medaili to nestačilo, takže se musel spokojit s druhým místem. V Brně reprezentoval Vsetín Miroslav Tomek v kategorii do 81 kg. Hned v prvním zápase ovšem nastoupil proti vyššímu soupeři, kterému se nemohl dostatečně dobře dostat na tělo a tak zápas na body prohrál. Ve stejné kategorii šel do ringu také Lukáš Andrýsek, který naopak ukázal velmi dobrý výkon a vyhrál, ovšem do dalšího zápasu nemohl nastoupit kvůli zranění na noze. Následně Josef Mikeš do 86 kg nastoupil proti soupeři z Ústí nad Labem a na body zvítězil. Do dalšího duelu nemohl nastoupit kvůli zranění nohy, stejně tak ovšem byl zraněn i jeho soupeř a tak se s olomouckým Vítězslavem Látalem nakonec rozdělil o druhou příčku. Další zápasy čekají vsetínské borce asi až v září na Czech Open v Praze a na podzim se chystá další oblastní kolo ve vsetínské Sokolovně.